Zdraví vás Mulder u dalšího pokračování Kingdom Come Deliverance. V předešlém díle jsme dostali docela nabudku. Protože jsme se dostali do Skalice, utekli jsme z Talmberka a pochovali jsme naše rodiče. Elias konkrétně ne my, protože nás tam napadly labkové a dostali jsme, jak říkám, na boudu. Zachránila nás tady Tereska, mlinářovi dcérka, nebo vnučka, nebo cože to je těžko říct. Nejsou si jistý, tady se trošku opláchnem. Každopádně jsme naživu, já už jsem se dovolil oblíct se do mé zbroje, takže už jsou zase v plné parádě. Sice ne všecko mám v tom nejlepším stavu, ale momentálně nemám jak a kde to opravit. Takže, teďkonc se vrhneme teda na questy. Dáme si tenhle ten vedlejšáček, dluhy se mají platit, protože samozřejmě, takže chráněnka Tereza, aha, takže to není jako jeho její rodina. Zatímco jsem ležel na smrtelné posteli, staral se o mne mlinář Pešek, takže musíme splatit tenhle ten dloužek, díky němu jsme v podstatě naživu. Každopádně nezapomeňte hodit palec nahoru, vpravo dole odběr mému kanálu, vedle odběru kliknout na zvoneček, abyste nepřišli o žádná moje nová videa a dole v popisku pod videem je odkaz na mou facebookovou stránku, kde je veškeré info o natáčení, kam též dávám nová videjka. Zároveň tady máme Racka na Pirksteinu, já jsem si myslel, že to bude bůh ví kde a on je to hnedka tady, takže tam mu můžeme odníst meč, který v podstatě nemáme, takže ho pro ně budeme muset získat, že jo, jak jinak. No nic, dluhy se mají platit, jdeme na to, máme si pokecat s mlinářem, ani bych se nedivil, kdybych tady musel nosit nějaké ty pytle, ale dluh je dluh. Can you tell me what about the Skalitz folk? God sent them to punish us for our sins. They don't work, they just idle around begging. And you want to keep a close eye on your belongings when they're around. I'll be glad to see the back of them. Ale no tak. What do you think about everything that's happened? I don't concern myself with the doings of my betters. But this mess isn't good for business. Them two brothers should sort things out between themselves without dragging us into it. I don't give a damn who's king. But that usurper from Hungary has gone too far. Do you know anything about those Cumans? The heathen scum that Sigismund brought here. Why do you even ask? You've seen with your own two eyes what they're capable of. To je pravda. That's all. My name's Henry. Thank you for taking care of me here. My name's Peshek, and I'm the miller here. You've already met my niece, Teresa. She took care of you for two whole weeks while you were in limbo. And talking of you being at death's door, while you were lying here, you worked up quite a bill with the bloodletter, who came now and again to keep you alive with his potions. That quack doesn't come cheap. I paid him what I could, but I still, that is, you still owe him. I see. Well, it's better to be in debt than to lie dead in a ditch. What do I owe? I'm not afraid of hard work. You won't pay for that shoveling manure. I might have a better job for you. And it's not something any fool can do. If you prove to me you're a clever lad, I might trust you with something you could really make money from. What do you say? Dobrá. Takže jsme si s ním promluvili a on má pro mě nějaký kšiftíček. Takže buď budeme platit. A on by mi mohl něco svěřit ještě. A nebo vemu od něj nějakou tu bokovečku a uvidíme, co bude dál. A trifle. Just to take something from someone and bring it to someone else. And not get caught while you're doing it. That sounds straightforward enough. Except for not get caught. Why would anyone want to catch me? Oh, don't worry. It's just a job like any other. Only this one requires, let's say, the right moral disposition. Do corpses bother you? No honorable man should touch them.
That's the executioner's job. Did you expect I'd give you a hoe and send you out to the fields? You can dig all right, but somewhere else. I want to know whether you're going to hide behind some stupid fucking scruples, or if you might be useful for more unconventional work. I was prepared for just about anything, but that's a bit much. But go on, tell me more. Listen, it's about this ring my mate Wojciech, the Kohelnitz Miller, had his eye on. Trouble is, they buried the ring by the gibbet along with the villain they hung while he was wearing it. Jesus Christ, you want me to dig up a corpse, take a ring from it and give it to your friend in Kohelnitz? Is nothing sacred to you? Money first, morals later. That fellow is dead. He won't miss it. Whatever bleeding heart came up with the idea that it's disrespectful to disturb a corpse never read the Bible. It's still a human body, only it's missing a soul. Why be disgusted by something created by God? Tak to už je takový jako... Víte co? Když mě tam někdo načapá, tak tady máte prostě reputaci. A když si zkazíte reputaci... That was a pretty speech, but you're still talking about a filthy deed. I won't do it. I value my honor higher than coin. I gave you a chance to work off your debt. Don't think you can wriggle out of it. I want my groschen back, and quick. Otherwise, I'll make your life hell. Believe me. Dobrá. Pešek má pro mě nějakou prácičku. Proč mu nemůžu prostě jenom zaplatit? Sakra, já prostě musím. I changed my mind. I'll do what you want. Come to your senses, eh? Great. You know what you have to do. Get me the ring from that dead man on Gallows Hill. Where can I find a shovel? There's one right outside, leaning against the car. Jo, už ji vidím za ním. Try unlocking this trunk. Dobře. Hold the lockpick in your right hand and use it to feel out the tumbler. In your left hand, you hold the blade and use it to turn the whole mechanism at the right moment. Got it? Good. Now turn the whole lock. The blade, but don't stop holding the tumbler with the pick. Otherwise, he'll be fucked and you'll have to start. You're a damn hand, Hal. Make something out of you, yeah. But remember, this trunk's only for practice. With real locks, you have to watch out for the pick. Try it a few more times if you like. Then good luck with the real pick. No vida. Klidně si to můžu párkrát zkusit? Hodně těžké. No, nevím. Nechci plejtovat paklíčema, zrovna nejsou v takové situaci, kdybych mohl nějaký postrádat. No, někde tady venku byla ta lopata, jup. Pojď ke mně, krásko. Zkusíme pokecat tady s Térkou. Have you eaten yet? Yes, it was very good. Did you bake it yourself? I did. I'm glad you enjoyed it. Tak fajn, tady máme nějaké to zhnilé ovoce, který jsem vyházel ze svého inventáře. Do kotlíku už moc nevhodím. Ježišmarja, ona mi zavře před nosem. Prvně se tady ochomejtá tím, že do ní vrazím a... No nic, jsem teda přetížený. Potřeboval bych odhodit nějaký 3 kila závaží. Co tady má 3 kila a stojí úplný prd. Tyhle ty krpály 2 kila. Nazdar. Kunešova sekera. A nebo kladivo Kunešovo. To jsou věci.
Něco málo, opravdu jenom něco málo by to chtělo. Tohle má jenom 1 kilo, to je úplně na prd. A potřebuji něco, co má docela dost a... 2 kila, no jo, ale louč zase potřebujete, že jo, to je... Kunešova sekera. Můžu už klidně vyhodit. Tak, výborně. Konečně se malinko hýbneme. Sežeň pro mlináře peška prsten nebo štíka. Dobrá, takže... První quest je víc než jasnej. Ovšem, chtělo by to nějakého oře. Nějakou hatatitlu a... Olala. Tereska tady po večerech dovádí, jo. Zdá se, že budeme muset jít pěškobusem. Leda bychom tady nějakýho oře štípli někomu někde. Mně se strašně líbí, když sejmete slepicu. Já koukám, ono to tady nejde, takže žádný kuře nebude. Smůla. No. Tady je prostě jenom postel, no nic. Pokračujeme pěšky. Však to bude asi úplně nejlepší způsob. Momentálně. Psa už taky nemáme. Tak to vememe tady přes lesy, alespoň se tu pokocháme. Tou nádherou. Dvojka je luk. Pěkné. Jo, snažíš se použít vybavení, které vyžaduje lepší vlastnosti, než momentálně máš. Účinnost je tudíž výrazně snížena. Aha. To je docela průšvih. Doufám, že jsem nevyhodil nějaký normálnější meč. Jo, minimální obratnost je potřeba 6. Fajn, takže mám tady něco lepšího. Tady je dokonce vyžadováno 7. Ohohoho. To je průser. Jo, aspoň tu sekeru můžu používat, takže nahodíme sekeru. No ale dámy a pánové, ta krajina vypadá sakra, ale sakra dobře. No a docela nám cinká ta zbroj. Získali jsme vitalitu. To asi díky tomu, že tady běháme v plný polní. Ap. K sakru. To jsou věci. Oni tady prostě udělají mes. Přes kterou se jen tak nedostanete. Jo, vidá. Tady jsme to odhalili. Takže semka na cestu. Odkryli jsme kousíček mapy, to je dobře. A jakmile se dostaneme na cestičku, tak už... To bude docela v pohodě. No, tady bychom mohli už vyběhnout teoreticky. Jo, nádhera. No a nesmíme se nechat chytit, takže otázka je, kdo tady bude. Po případě, koho budeme muset odstranit. Já teda doufám, že tady nebude nikdo takovej, koho bychom se museli zbavovat. Jo, tamhle už vidím. Tamhle už vidím šibenici. Zdá se, že semka se chodí bavit celý podhradí a hrad a mají tady velkou party na louce.
Přitom, když někoho popraví, tamhle se kouří z baráku, to není vůbec dobrý. Tak, tady někde budeme muset kopat, asi. Někde v těchto místech. Tady je nějaký hrobeček. Jak ta hlína defuč. Lol. Tak jako je OK. Aspoň je tady nějaká animace. Nothing on the left hand. The right. Oh shit, there's nothing there either. Where the fuck is that ring? Oh, a stench makes me want to puke. Peshek will pay for this. Jo, myslím, že bych měl odsaď vypadnout, než mě někdo... Kůň? Zdálo se mi to, nebo ne? To byla určitě nějaká halus. Vida, tady máme taky lopatu. Ne, tak to byl jenom... sud na voze. Nazdar, to je Kat Heřmán. Tak s ním pokecáme. This is a bit awkward, but recently you buried a convict and this convict was a family man. He left three young children and I thought it might ease their hearts if I gave them the ring their father had on him in his final hour. I'm sure you wouldn't bury him with such a valuable thing. Children, you say? You're right, I do have the ring. But actually, it's a worthless bauble. You can have it for a few groschen. Thanks, but I'm not interested. Why don't you make your bloody mind up what you want? Takže nějaký ty groše, jo? Takže buď mu zaplatíme. Pravděpodobně. Nebo se ho pokusíme dostat z baráku. Oh. Jesus, look where you're going. What? What the hell are you doing? No, psi mě odhalej, že jo. Takže se můžu pěkně prosníkovat. Přímo do jeho barabizny, akorát... Tady je průšvih, že to nejde, teď mi zacinkala zbroj. A všude jsou samí psi. To jsem já. A potřebuji tě dostat z baráku. What's up? You need some help? Jo, potřeboval bych si s tebou promluvit. Vylomení zámku snadné. Jo, a on tady za mnou leze jak... A proč mu nemůžu zaplatit? To prostě nechápu. Jak on mi řekne, za pár zlatých je tvůj a... Co teď? Máme se vrátit za Peškem, no tak... Zkusíme to, no. A vezmeme to rychlým cestováním. Což si myslím, že se teď docela vyplatí, ale začínám být unavený. Takže si budu muset schrupnout. No jo, Pešku, já vím, že tady taháš teďka nějaký pytel, ale potřebuju s tebou fakt jako nutně mluvit. There was a corpse in the grave, but no ring. What the fuck is going on? Easy, Hal, hold your horses. If the ring wasn't on the corpse, the executioner must have taken it before he buried the body. I can see where this is going.
You want me to get the ring from the executioner? Clever lad. Only I wouldn't recommend talking to him about it. He's a bit touchy on the subject of robbing the dead. It'd be better to pinch it from his house. All right, I'll go and find that ring. It should be in a trunk somewhere in the house. And look here, Henry. Do you know how to get past a lock? Get past a lock? You mean jemmy it off with a crowbar? No, you don't. I mean the delicate, gentle art of opening it quietly and with sensitivity, like popping a young maiden's cherry. I have some experience. All right. I'm glad to hear you're not as clumsy as you look. Here's a lockpick for the job. Dobře. Máme šlohnout nějaký ten prsten v jeho chajdě. Teď je otázka, jestli... Heleme se tady nám přibylo hnedka docela dost otazníčků, který můžeme prozkoumat. A proč mě to teď neukazuje? Jo, aha, už jsem se lek. Ono mě to tady ukázalo jakoby Main City. Mě spíš zajímá tady to. Najdi v katovně schovaný prsten. Dobře no, vydáme se tedy tímto směrem. Opět. Jako já nechápu, proč mi nemůže dát nějakýho oře. Nebo jsou slepej a on tady někde je. A já ho prostě jenom nemůžu najít. Pač já bych jako vážně chtěl svýho vlastního koně. No dobrá, takže půjdeme stejnou cestou, ale vezmeme to kolem těch otazníčků. Protože tady samozřejmě něco je. A to něco je koželuch. A v obchodnice, no tak tebe hledám. What kind of governor is Sir Hanush? Sir Hanush is a good lord. Things won't be the same when that wastrel Sir Hans takes over. That will be a sorry day. What's life like in Rattai? We got sturdy walls and two castles to protect us. There's not many towns have that. And we got everything we need here. We got an apothecary, a swordsmith, an armorer. We got a beautiful church and fine alehouses. How do the Rattai folk get on with the refugees? Well, they have it tough, no doubt. But there's not enough room for them here. How much longer will they be living on our streets? Nothing good will come of this. What if one of them's brought the plague with him? Have you heard anything about the Cumans in Sigismund's army? I don't know if it's just old wild tales, but I heard truly terrible things. Back? Tady jim trošku uniklo přeložit. Tak, dáme v obchůdek a zkusíme něco prodat. Vyloženě boty pánské. Horší ochrana, takže vložit do košíku. Aha, předmětem jsem vybavený. Tak to pozor. Čeká, to si to teda seřadím a prodám spíš tady nějaký ten trash. Jehla. To si možná ještě nechám. Určitě prodám Kunešovo kladivo. Nohavice upnuté. Obucha. Aha, já tam dávám něco, co nechcu. Já musím na to kliknout, sakryš. Tak bych si pěkně na... Víte, co myslím.
Takže obuch, nohavice, jedna prošívaná, jedny lovecké. No. Pro start by to mohlo stačit, a i když nevím, těch kill. Mohl bych ještě něco postrádat klidně. No to už mám všechno oblečený, takže... Jdeme na smlouvání. Let's talk about the price. Jo, ona ještě otázka, kolik ona má vlastně k dispozici peněz. No, zkusíme z ní vytřískat 50. What about this? I'd almost shake on that. Almost. Skoro. Takže ji můžeme malinko poždímat. My last offer. That's better. Drop it a bit more and we'll call it a deal. Oh, lololo, dobrá, dáme 48,5. All right, sir. A je to. Co po mně štěká čokl? Dobrá tedy. To bychom měli. Teďkom bychom mohli zaběhnout. No já bych běžel semka, ty otazníčky můžu. Nebo běhnout jindy, ale spíš... Ale víte co, semka zaběhnu sem. Přece sem zaběhnu. Třeba tady budou stáje. Jo. No to není zas taková... Zas taková voklika. Lázně, jo. Páni, tady bych si mohl odpočnout. Majitelka lázní. To jsou věci. Je to krásný. Mohli bychom se pěkně vyláznit, ale my tu máme nějakou prácičku a čistě teoreticky, dámy a pánové, bych to mohl vzít tady přímo lesem. Jako kdyby se mi podařilo vyškrábat se až nahoru. Jo, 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 pojď. Ne, neříkej mi, že tady bude přírodní zeď. To by mě normálně šlehlo. No a teďka už jenom doleva. Jenže bohužel... Si myslím, že... Tady cesta nepovede. Dobře, to mají chlapci z Warhorse vymyšlené, ale... Já je přece jenom dostal. Haha. Tak keřema se musí dát nějakým způsobem prodrat, že jo? Tohle je průšvih. Pač on tady chodí s tou nůší. No, vydá, tak s ním můžu znova pokecat. Ale no tak. I'm back with the money for the ring. All right, here it is. I don't know why it's worth so much to you though. It's a piece of junk. What? This is nothing but an ordinary Damn. Copper band. It's not worth a what tin penny. It? No. Otázkou je, kolik jsem mu za to vysolil. No, každopádně splnili jsme to. Víte co, prachy vždycky budou. Vždycky někde někoho oberete. Nebo nějakou tu mrtvolu bůh ví kde a... Není problém, jo? Prostě peníze budou. Tak to bývá ve všech gameskách, takže... Tohle bych vůbec nehrotil. No, odpočato si jenom 47. Ale úkol je splněn, to je důležitý. Can you tell me something about the other millers? There's a couple of other fellows around here in my trade.
Woodsick in Kohelnitz and Simon in Sasa. Tell me about Woodsick. Woodsick. Short temper, but he's a fine fellow when you get to know him. His heart's in the right place, and he's always willing to lend a helping hand. Unfortunately, he got himself into a feud with that usurer, the merchant Wolfram Pruder. A slimy bastard he is. And now they're sworn enemies. What about this Simon in Sasa? An odd one he is. A loner who don't talk much. But he's as dogged as a hunting hound once he gets his teeth into anything. He won't let go until he sees it through, even if he has to walk over dead bodies. Dobra. Tell me something about yourself. There's nothing much to tell. I was born at the mill, I live here, and I'll surely die here. But before I do, I've plenty of work to do, and I hope I live to see peace in this land again. Dobra. I'll have that ring for you. Good. Nice to know you're the sort of lad I can trust with a job like that. Now run with the ring to Woodsick, the miller in Kohelnitz. He'll have some work for you, and I'll have something for you soon too. A clever fellow like you will never want for work. At the very least, I'll buy risky goods from you. I mean the kind that used to belong to someone else and you can't sell to just anyone. Stolen goods? Thanks, but no thanks. I'm not a thief. Jasně. Ne, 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 díky. Nejsou zloděj. Naučíš mě vybírat kapsy? Co? Co? Víš, jako trošku ty prstičky jako tam. Would you teach me something about the milling craft? Ano, mlynářské řemeslo, like přesně. Get things out of strangers' purses into your own. Aye, why not? You're handy enough. No doubt you're mastery. Come behind the mill where we won't be seen. Takže takhle to bylo. Takhle to bylo ve středověku. Mlynářské dovednosti, dámy a pánové. Dřív se tomu říkalo mlynářské dovednosti. Když někdo utíká z boje, můžeš ho popadnout a FKem otočit k sobě. Jo, fajn. Jo, půjdeme za mlýn, kde nikdo nebude. Ježiš, a kdo tady není zrovna? Tereska. Hele, děvče, tady se bude teďka praktikovat kradení. Tak, tak, správně, ty to otoč doprava. Nebo doleva, jak uznáš za vhodný. A výuka může začít. Once you've found something you want, you've got to pull it out, carefully, but fast enough so I don't notice. Try stealing my dagger. It's there, mixed up with other things. No vida vida. Tak, fajn. Takže půjdeme za ním. Oběť tě zaregistrovala. Já jsem si měl přečíst, jak to funguje přesně. Jo, takže znovu a lépe. Mohli bysme ho i omráčit. Teďka to nejde. Ne, takže schválně. Caught you. If this was for real, I'd be yelling for a guard. Try it again. Caught you. If this was for real, I'd be yelling for a guard. Try it again. Mhm. Caught you. If this was for real, I'd be yelling. Jo, já to musím držet. Okay. Tak, teď máme dost času. Odkrýt, vzít a konec. A je to. Ha, rozumím. Best practice on drunks and sleeping folk, so you don't end up in jail before you even get started. Thanks, Pashek.
You're welcome. But I'll be having that dagger back now. Na, já chci Peškovu kudlu. Ale už ho nemůžu okrást. K sakru. I'd like to try pickpocketing again. As you wish. I'll stand here and pretend I don't know you're there. First, once you press... Dobře. A dáme si to ještě jednou. Caught you. If this was for real, I'd be yelling for a guard. Try it again. Tak. Jo, máme prostě víc času. OK. That's the way. I hardly noticed best practice on drunk. Thanks, Peshek. You're welcome. Dobře, tak tohle bychom měli. A teď si s ní pokecám znovu. Co je trénink? Jo, vybírání kapes, vylamování zámků. Will you teach me how to pickpocket better? Certainly. Výborně. Mistr, úroveň 16. Takže dáme si začátečníka. Alright, but it'll cost you. 60 zlatých? Sakra. No jo, ale zase pak, když něco pěkného štípnem. Maybe another time. Každopádně víme, kde se to můžeme naučit a máme prvního trenéra zlodějiny. Pěkný, pěkný, moc pěkný. Tak. Jak jsme na tom s nějakýma těma akcema tady? Já si myslím, že bychom mohli zaběhnout ještě k těm lázním. A pak bychom se pomalonku mohli vrhnout tady do města. Tam toho bude ješkovi oči. Docela hodně, řekl bych. Ale taky bych se měl vyspat někde. A tak dokud nemrkám a nemžourám, tak je to docela v pohodě. Navíc stejně se začíná stmívat. A... tak zkusíme tady páčit. Vylomení zámku se nezdařilo. Vida, vida, dosáhl si nové úrovně, takže pokud budu pořád odvírat a trénovat, bude to všecko v cajku. No, evidentně se tady můžu pohybovat. Není tady žádná zakázaná oblast. Z kotlíku se nabaštíme. Doufám, že nebudu přejedený jak čuník. Tak, zavřu dveře. Sorry, lady. Potřebuju trénovat lockpicking. Tak to bylo úplně ukázkový. Téměř, jen trošku se mi to tam cukalo. Hodně těžké. Medovina, víno. No. Tady máme převážně jenom jídlo, takže jako prdím na to. Oh, tu je brďo. Tak tohle bylo hodně těsný. No a majitelka za sebou zavírá dveře, což se mi nelíbí. Já s ní potřebuji jenom... Ty brďo, wow, se přede mnou stýkla, jo? Teda. Nedoufám, že nejdeš na nějakou proceduru. No vida, konečně s ním můžeme hodit nějakou tu řeč. What kind of governor is Sir Hannes?
He's strict, but just. Thank God for him. You don't get mixed up in nothing like that, Sir Radzig, so you don't see no one attacking us. What's life like in Rattai? Life is good here. By God's mercy, the war's passed us by so far. There's nothing but them refugees to disturb the peace. How do the Rattai folk get on with the refugees? Don't even talk to me about it. I wish that rabble was gone. I know they've met with misfortune, but here they do nothing but thieve and make problems. Tak, tady se asi nic moc nedozvíme. Každopádně omyjem se. Stejně jsme v lázních. A já si myslím, že bychom to tady mohli utnout, protože evidentně tady nic není. Já bych mohl akorát chodit tady po barácích, odvírat nějaký ty truhličky, skillovat tu zlodějinu a v příštím díle se vrhneme do města. Tam bude mnohem víc příležitostí, mnohem víc úkolů. Jo, a tady máme samozřejmě donést prsten mlynáři do kuchelníku. OK, takže si možná pak uděláme taky výlet semkonc. Uvidíme, uvidíme. Já se rozhodnu, buď město, nebo ten mlynář. Ale jako ty vedlejší questy, proč by ne, můžem mu toho trošku polevlit. Každopádně pro dnešní díl to bude všecko, dámy a pánové. Tímto se s vámi loučíme u dalšího pokračování. Kingdom Come Deliverance, se budu těšit. Čau.